opatrně. Lasenko, jak se jede? Úplně suprově, je krásné počasí, svítí sluníčko, do toho trošku fouká, ale je vlastně opravdu tak. Všude samozřejmě policajti, je neděle 27 stupňů, takže klasika. Všude radary, hlídají motorkaře, hlavně tady, ve skidech. Ano, ano, ale je vlastně perfektně.
vlastně dokola, nevím, jestli bych chtěl jít zrovna dokola, ale... Petrův rybník, no určitě, no. Tak, první zastávka, Přehrada Šance. Tak to bude naše šance. To bude naše šance. A už nás čekají nahoře ve Starých Hamrech halůšky. Ale asi nevím, jestli budou halůšky. Vodní elektrárna. Nici, jdeš si zaplavat? Nebo to vydržíš domů do bazénu? Cože? První skok bude můj. První skok bude můj? Krásné. Konečně máme krásné počasí. Beskydy jsou úžasné. A paneček se čáčá. Pořádně se načáčá. Když se načáčám, když se načáčám, když se načáčám. Musíme i kameramana. Víš, že je kameramana, kameramana. Ramara. To by byla hezká písnička. Na Lasi, já nevím jak ty, ale asi bych ušel. Já mám taky hlad. Na kup. Česnečku si dáme. A já si dám asi toho výborného hambáče, halušky si dám příště. Cože? Co to je? To je první prototyp motoru do elektroauta asi. Bude nějaká elektroturbína. To provokuje. Víš, že nemám s sebou vidle. Že jsme vidláci. Tak zas příště. Jdeme na oběd. Takže ne, že jenom měří ho všude, ale dokonce nás hlídají i zhora. Lasi, a teď nahoru opatrně, jo? Tady se nesolí, tady se sype štěrk. A je tu toho ještě hodně, tak pomalu. Jdeš jak natočené vlasy, jak z plesu. Kar, kar. Kdyby chtěl někdo štěrk, tak tady kolem Šance je toho na cestách a kolem cest. Habakuk. Takže pozor. Štěrkoviště. Ura na oběd.
No, vlastně jsem tam dal, a to asi jedno. No, jako z toho kopce naopak, že? To asi jedno. Pepínka už dostala polivečku. Ale chybí tam sýr. Tam není žený sýr. Není sýr, no. Ale hoří tady víc. Ale uzené tam je. Brambory já si nechají. Tak jo, už nám přinesli papánko. No. Panička má dobrotu. Lasy, co se tak koukáš? Tak málo. Tak málo. Tak dobrou chuť. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. O 3 minuty později. Dětko papané. Pálí mi jazyk úplně. Bylo to dobré, Lasenko? Jo, ale pálí ve strašně, úplně s tím pusu. Snad už příště ten stan tady nebude a bude se dát dýchat vevnitř. Hrozné vedro. Konečně na vzduchu, že? Jo. Byl hrozný vzduch vevnitř. To na mě je vůbec dořešené. No. A jinak je to výborná restaurace, no. Tak co, Lasenko, popopujem, než tu padnem horkem? Jo, určitě, je tady strašné horko. Tak, a i na tom sluníčku. Nevím, kde je hůř, buď tam, anebo tady. No, je tady strašné vedro. To dneska se to opravdu vyvedlo. No. Pojedeme dál na Bílou, Valašské Meziříčí, kolem Valašky restaurace. A někde na Zmrzku. A někde na Zmrzku se stavíme, tak pecka. Jo. Zatím, u zmrzky. Co se sněješ? Takže prima motorku tam. Jakože bych jel na Vespě domů, jo? Ano. No. Tak můžeš ty jet tak na Vespě. Já jsem měla skutra a dobrý. Já jsem byla spokojená. Teďka si tady nevzvířila. Tak asi si skluču to. Ten skloní. Jo, dáme do pořádku ten bazén. A uděláme ten folio. Uděláme ten foliovník. Mě pálí úplně prdel to sedadlo. Je hrozné vedro. To ještě není léto. Ale dneska to lítá, dneska je těch motorek. No, tak ještě nepojede přední kolo, na to kolo, ne? Dobrá. Jdem? Thank you.
Češka. Máme tu sobě. Co, Míšo? Musíme najít tu zmrzlinu někde. Radale. Nebo nikoli. 64 600. Dobrý chaos tady. Jsi to mohla tu motorku dát možná do stínu, víš? Trošičku lidí. Ale vyplatilo se čekat. Tak jo, zrovna po půl hodině jsme se dočkali taky zmrzky. Konečně. Paní zrovna došla, tak musela dodělat, takže jsme půl hodiny tady v horku čekali. A jdeme na zmrzku. Co? Minutu později, já už nemám nic. A Miláček ještě líže. Prostě je to hrozné. S ním nemůžete obě dva večeře snídat, lízat zmrzlinu, pořád vždycky rychlejší než. Všechno spapám. Se s tím budu mazlit, ne? To je také pro řekádlo aj u nás. Co neslyšenete hned? Třeba to. Hej! Já vám říkal. Já vás varoval. Na co přijdu, to sežeru. Tak popopujem. Tak jo, pokračujeme dál na Hradec nad Moravicí a domů. Ještě máme hodinu před sebou. Ještě hodinu, Lasi. Těší se? Už tě bolí sedinka, co?
no. No já tě natáčím právě, co ty to tady předvádíš. Co bylo ti smutno po nás? Bylo, že? Ty jsi nemohl jít s náma. Jo. Jak se cítíš po dnešní výšce? Pouhých 231 km, pro některé to je za kusek. No pro někoho, pro mě ne. Jsem unavená, jsem hotová, jdu si dát kafe. A jdeme a chillovat. Honey. Jdeme hodit chill? Honey. Jdeme hodit, dáme chill? Dáme chill? Příště půjdeš s námi, dáme do batušku.